Takže čau. A je tu nová past. A je to krátká past, budeme potřebovat iron dveře, našlapnou desku, nějaký blok a diamond. Například to bude nějaký cenný kov. Takže sem položíme tak tu desku a takhle položíme jedny dveře, takhle položíme druhý dveře, takhle položíme třetí dveře a takhle položíme čtvrtý dveře. Takhle zrovna ne a takhle je položíme. Takhle položíme čtvrtý dveře. No a vždycky postavíte z toho bloku vedle těch dveří, postavíte takhle. Takovou, nevím jak to říct, vysvětlit. Takovou pyramidu. Nebo spíš nějakou takovou hezkou. Nějakou tady tu, aby nahoře prostě nad těma blokama, aby to bylo zavřené, aby nemohl. Prostě tady máš tu našlapnou desku, mělo by to nějak takhle vypadat. A vy tam hodíte ten diamant nebo prostě nějaký ten vzácný kov. Hodíte do toho. Doufám, že se trefíme. Teď jsme se zrovna netrefili. To nevadí. Teď jsme se taky netrefili. Teď se trefíme. No. Netrefíme. Říkám, že se trefíme. No, už jsme se trefili. No a teď už potřebujeme nějakého blbečka. Už jsme našli blbečka a on už jde pro diamant. A takhle to dopadne. Bude takhle zavřený, vevnitř si tam bude mít diamant a vy ho zabijete, protože bude zavřený v těch dveřích. No a to je pro tento díl všechno a čau.